Tak jo, zdarec lidi, vítám vás opět u dalšího videa. Tentokrát jsem se vydal na řeku, samozřejmě vzal jsem si dva feedry, vezmu za nějaký pupky a uvidíme, co se nám podaří. Vydal jsem se na takový krásný úsek a pokusím se házet jeden tady doleva a druhý tady po ten strom, pokud mi to dovolí tady tahle možnost a nezapletu tohle tady do té větve. Každopádně sledujte, lajkujte, odebírejte, dole popisku je můj Instagram a já jsem zvědavý, mám celkem dost času, takže chytačka bude, doufám, zajímavá, uvidíme, kolik rybích druhů se nám podaří chytit a jdeme na to, držte palce a čus buz autobus. Tak jo, dneska nejsem překvapen, vole, protože mám všechno sebou. Takže to si dám sem, tak zhruba dám si tam zbytek krmení, co jsem měl z minula, tak si sem nasypu. Tak, teď tady máme něco dalšího na rybičky. Takže vezmeme toto a zkusíme, to vypadá fakt jak hlína všecko teďko na tu zimu. Vypadá zajímavě. Musel si nic nestane, když to smíchám. To bychom měli. To si šupnu asi sem do toho uzavíratelného. Nejlepší, co může být. Tak bych to asi přesypal. Tak, šup, zavřem to. Za mě celkem zajímavé místo asi. Je tady dost kamenů, doufám, že to neurvu, vole, protože mám jenom dvě metody feedrový krmítka. Přístup k vodě taky celkem fajn. No, to je všecko asi za mě, ne, takhle. Jdeme si udělat krmení a... Tak, namícháme to hezky. Tak ideálně to promícháme všecko. Jsem zvědavej, ty vole, co dneska přijde na té řece. Přece jenom na rybníku je to hodně o kaprech a tady do toho může prásknout cokoliv, nějaká parmička, nějaký větší amurek třeba. Já už si myslím, že to chytá krásně, to je vončo, to je vončo. To je vončo, to jsem trefil dobře to krmení. Tak, vidličky, všechny vytáhnu to trošku nahoru. Super. Metod feedrový proutky. Já jsem pokřtil metod feedrový proutky. Nevadí. Jeden prut nachystané. Dneska budu chytat na mango. Klasika 5 až 8 mm waftersky. Potřebuji se jich zbavit, tak uvidíme, co se nám tady na ty řece povede. Teďka tady pode mnou plavou už celkem slušní tloušti. No, slušní 15 cm. Ale dneska jdeme, uvidíme, co se nám povede. Tak lidi, už jsem to krásně nabil. Budeme nalazovat. Vidíme, to ten šupnu trošku víc doprava asi, nebo spíš doleva. Uvidíme, no, když tak tak. Ten druhý s tou oranžovou plovečkou. Zkusíme takhle jenom pohoupnout. Jenom takhle pohoupnout 5 metrů. Šup. A uvidíme, co se stane. Takže tak, no. Nahozený to tam je a třeba se něco splete. Sice ta řeka je víc rozmanitější, ale i těžší, že? Protože ty ryby tady cestujou a uvidíme. No, já jsem zvědavý, kolik chytnu dneska druhů, tyjo. Ale divím se, že dívám se. A na levém proutku už mi trošku začíná něco pracovat. A že by to začali ohlodávat, kluci? Tak házíme dál. Tam je tam konečně první ryba, lidi, konečně, pěkně, nevím, co to bude, proudu. No,
Podoustev, Ostroretka, Kaprcejn, Lín, Karas, Jelec. Nádhera. Nádhera, nádhera. Krásný záběr. Si to vychutnávám tady, tyjo. Teď půjdeme dolů vyháčku, prosím. Jo, pěkný karas, tyjo. Čověče. Pěkný karas. Pěkný kardach. Kardašian takzvaně. To je krásný zlatoun, už se vypl. Čus, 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 čus a pošli větší rybku. Zár. To je takový pasenej celkem můj. Je, celkem mají vypasené. Ach jo, tak jdem znova. Teď už čekat jenom na něco většího. Samozřejmě mohli jste vidět prvního karasa, z čeho rost. Uvidíme, co bude dál. Další ryba. Nevím, co to bude, ale... To jede ke mně. To je taky karas. Tohle to už je kolos, toto. To už si asi aj podberu lidi. To už je pěkný karasovec. Pojď kámo. K papínkovi. Pojď. No jo, neboj. Ježiš, ten je zlatý, ty vole, fakt. Krásně. Už jsi můj, šéfe. Tak. Vyvolněnej seš. Ukaž karása. Ty vole, pěkný. Čus, prácho, čus. Síťku si nechám asi tady. A jdeme dále chytat. Nahodíme znova. Popku. Nemáme poničenou, tak použijeme znova. Opět do míst, kde jsme to poslali předtím. No lidi, takovýhle karasy chytám na řece. Pecka. Ale zajímavé je, že beru jenom na tu žlutou popku a tu oranžovou. Nechce vůbec nic, ani drbanec. Možná to. Ještě to chvilku nechám, pak to přehodím, když tak taky na žlutou pravý proutek. Ale jo, jako kdyby nefoukalo, tak je to super. Pěkně se to začíná rozjíždět. Ty vole, záběr, že by? Je tam asi, jo, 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 pecíš, pecíš. Tady máme rybičku. Na žlutou. Co to bude? Už to sem jede. Asi zase. Karasovec. Ale pěkný. To jsou sami pěkný kousky, ty jo. Chytám. Fakt sami pěkný kousky. Pojď, šéfe, vypadáš fakt suprově. Mám tě, jsi můj. Čus. Pošli třeba mamku. Dneska jdu zatím jenom karasy, ty vole. A žádný kapr. Nic. Zajímavý. A můžem čekat. Jak vidíte lidi, jdou zatím jenom krásný albaculatí karasy, kolem tak 35 cm. A čekám na nějaký jiný druh, tak uvidíme. Uvidíme. Zatím chutná mangová plovka ve žluté barvě. Oranžovou do té nechcou nic vůbec ani nrpnout. Myslím si, že uvidíme další záběr brzo. Jo, je tam, ale prdky, ty vod,
pěkný záběros. To byl pěkný záběros. Nic. Vzdálečky trošku. Na dálku tak zvoně. Tam zhruba někde. No. Tak uvidíme, co se s tím stane. Tak jo, přece jenom se ukázala nějaká ta ryba. Jsem to hodil trošku dál. K tomu pravému stromu. Jede si proti proudu. A celkem je těžší váha. Nějaké větší. Jelec. Vidíme, co to je. Ukaž se, vole. Jelec. Jo, pěkný jelec, tyjo. Pěkný jeleček si to chytl. Krásaveček. No to už stojí za hřích. Taková 40. No, dívejte se na to, ty vole. Dívejte se na to, háčkem těkám. Čus, dívejte se na to, čus. Pošli mega rybku. Příště. No, to ten jelec už byl celkem slušný, tyjo, celkem čumil. Pěkně do toho i klepl. A šlo cítit, že to je už trošku lepší váha. Uvidíme, jestli se nám podaří ještě něco přesvědčit, když jsem to hodil o 20 metrů dál. Žážu teďka normálně. Třeba jo. Hele. Yes. Prcek asi. Jo, prdík. Je tam. Ukaž se, co to bude. Čelkem bojuje. Taky těžká váha. Těžší. Taky těžší váha, lidi. To je práce jiná asi. Možná na karasa. Jo, cejn, člověče, ale taky pěkný to. Ne, to není cejn. To není cejn. To máme další rybí druh. Pojď, neboj se. A už vidíme, jak jsi krásně vybarvená. Vidím to, tobě. Háčknu tě, šéfko. No jo, čus. Pošli něco většího. Prosím. Zbytkem tady nakrmí rybičky, hezký. Se nažerou. Bychom měli zas, tyjo. Jo, je tam. A táhneme nějaký bordel. Ale důležitý je, že se nám přišel ukázat rozlučkový jelec karas, nevím, co to bude ještě. Taky nějaká těžší váha. Je zajímavý. Ne, taky postrouš. Taková krasa, co se na nás přišlo podívat. Tak čus, holka, plav si. Pošli příště větší rybku. A my co? Jdeme tenhle prut zbalit. Zvázal tkaníčky, tyhle. Tak. Tak jo, lidi, já doufám, že se vám tady tohle takový feedrový řekový video líbilo.
určitě budeme pokračovat dále. Ryby se chytat mají pro zábavu a mě to naplňuje, takže díky, že sledujete a u dalšího videa čus bus.